to, co se nechtáváme. Je to ještě horší, než jste myslela. No, město je tam podobný, co říká New York, ale víc otevřený. Spousta provozů. A poměrně hezký a vysoký architektur. Ta bouřka, která nás čeká. Tropická oblast, kousek od rovníku, takže to asi nebude nic moci. A je to ledné, ale mají tam všechno. Jak to asi. Periferii potom džungly. Jsou baráky, které rostou prostě z lesa ven. A jinak zásuvky tu jsou v podstatě německýho typu. A nevím, jestli 110 nebo 220, ale adaptéry, chytrý adaptéry fungují. Tak jsem pod slavnýma dvojčatama Petronas Towers. Co mě teda překvapuje, že tady všude kolem je docela bordel. Ty chodníky jsou v takém jako dost neutěšeném stavu. Celé to město působí jako jedno velké staveniště. No ale samozřejmě jako ta věž, nebo ty věže jsou impozantní. To je pohled ze spodu Petronas Towers v Kuala Lumpur. Jupi! Koukám, že Malajzie je země zvláštních paradoxů a možností. Asi nikde jinde není možný vidět jako butik s klimatizačníma trubkama. Jakože design. No, asi už jsem moc starý. A nekecám, ještě jsou tu kabelky. Avantgarda. Vevnitř pod těma Petronasama je to poměrně zajímavý a luxusní. Je tady Vuitton, je tamhle Bulgari, Dior, Tiffany. Je toho tu mraky. Teď v tom nákupáku mě taky překvapuje, kromě teda všech značek světových, který tu jsou, a jako všechny luxusní, Patek Philippe, Dior a tyhle ty srandy. Takže se s tím jako neseru ani co se týče reklamy a jako mají tady jako mega obří obrazovku, ale s luxusním obrazem. Jo, nevím, jestli je to letka, ale prostě když srovnáš zatím, že jo, ty pochozy, je to jako fakt mega. Jak se říká, že kulturu národa poznáš podle jejich hajzlů, tak tady jako, no, není to úplně špatný, je to čistý, na zemi není nachcáno, ale co hodnotím, je ten bidet. Prostě si pustíš jako bidet, opláchneš si zadek. A v tom parmu, co tady je v těch vedrech, kdy se potíš opravdu i na prdeli, úplný ideál, fakt super. A pro ty z vás, kteří máte rádi výzvy, tak jsou tu turecký hajzly s bidetem, samozřejmě. Hodně štěstí s ponožkama. Tohle to je náměstí před Petronas Towers, jakože taky to oficiální, před nákupákem Suriaka LCC. Je tu poměrně hezká fontána. Oni si jako potrpí na takový ty píčovitý barvičky, taková ta fialová, červená, zelená, namrdaná do sebe, protože prostě pot na to, že jo. No a ten bazén je poměrně obrovský, myslím si, že ta show umí být daleko lepší, protože tady teda, jak jsou taky ty barevní setýlka v té vodě,
tak to jsou vlastně zhaslí trysky, který taky umí tryskat. No a tady pak je krásný panoráma. Město mnoha tváří, nebo respektive dvou. Jedna je ta hypermoderna, ty nadzemky a mrakodrapy a další šílenství. No a hned těsně vedle toho staveniště, slamy, hnusný betonový volezní stavby a zatím v pozadí zase mrakodrapy. Takže jako je tu co fotit, i když se přiznám, že do takových těch... Takhle, tohle je ještě luxusní osvícená ulice. Jsou tu i neluxusní neosvícené a do nich se trošku poněkud malilinka to bojím. Takže, ale jinak jako je tu co fotit, každopádně. Minimálně prostě ta nadzemka je hezká a zvláštní. Je to úplně nezajištěný, tady se prostě může jít úplně hrubě do průsevu. Zase výborný, moderní architektura, barák ze zlata, na něj se, k němu se tulí taky krásný hotel. A hned vedle starý sračky. Jinak dneska teda deštivo, ocelový nebe, ale prší tak jako, jenom aby vás to nasralo. Není to jako, že tropický déšť, jenom tak poprchává, pochcává. Další příklad, kombinace starého a novýho. A na druhé straně je tržiště. Tak jak to známe od Vietnamců a máme to rádi. A vypadá to, že se ale jedná spíš jako o turistickou atrakci pro nás bílí, protože ty jejich tržiště jsou a la dva stánky a daleko špinavější, horší. Tohle je nejstarší tržnice a možná jedna z nejstarších v Malajzii, ale určitě v Kuala Lumpur. Je to dvoupatrový a mají tady spoustu různých cajků, ale jako většinou hezkých, musím říct, na rozdíl od našich tržnic. Není to sedmkrát totéž, i když v některých případech teda samozřejmě taky. Ale ceny jsou tu teda jako v uvozovkách lidový. Jo, co jsem koukal na srovnatelné produkty, tak je to třikrát dražší, než když člověk odejde 150 metrů do města. Tak tady se zkusíme najíst v takový obskurní malý uličce zapadlý. Tak je nějaká prdel, tomu se z toho neposadem. Jsme si dali dvakrát pečenou rejži. Musím vždycky najít tu kameru, kam se kouká. Dvakrát pečenou rejži s mořskýma breberkama. Jsem teda trošku spocen mírně, protože je tu vedro jak prádelně doslova. A občas tu i prší. A v intervalech zhruba každou hodinu jeden druhý deštík.
Takže občas některé věci nenatočím nebo nenafotím, protože prostě v dešti to tahat nebudu. Že? A teďka ještě teda otočím tu kameru, abyste viděli, jak to pašák připravuje. Je to fakt z čerstvých surovin. Počká se obradil. Zajistujeme a zkusíme něco vlastního. Myslíme, že jste historie. Necháme se překvapit druhý na vody z rejží a zeleninou. Tak, jinak už jsme si dali tohle. Ceny jsou tady v tady těch jejich věcech, což je zhruba krát 5 a 3 čtvrtě. Já to násobím 6, jo, takže já jim prostě násobím 6. A k pití jsme si dali tady to mrkovou šťávu. Jo, čerstvý mrkve, žádný šmečko, žádný prostě sračky. Smlouvá se tu skoro o všechno, ale nesmlouvá se tu o jídlo. Prostě jídlo je cena daná. No, kultura a hygiena, no, jako ty vole. Nevím. Ochrém tam to jsou pálivý papričky, asi pálivý jak kráva. No a zase je to tu prostě jaký starý, ale musím říct jako, že hezký, zajímavá zkušenost. Tak uvidím, jestli se neposedem, a když, tak jak moc. Máme sebou Ercefuril, tak doufejme, že ty přívaly sraček budeme schopni zastavit. Když už vždy uhlí na Andy Aron. Čínská čtvrť. Viděl jsem Hohmutem. Tam jsem viděl nějaký trička. Tak teď to je parkoviště pro místní a uličky pro místní a taky ceny pro místní. Ale je pravda, že je to trošku obskurní. Přál bych vám cítit, co cítím. Směs moči, opic, možná krys, piva a mořských potvor. Tady na tom asi ty mořský potvory možná sekají. Hele, krysy. Nahoře. Jo, takže krysí hovna jsem si typnul dobře. Jaminy. No nic. Tak jdem asi dál. Jo, to je... Vaří rovnou na otevřeném ohni, protože samozřejmě, že ano. Kaplička, to by tady člověk nečekal kapličku. Teď tady nás bafne bubák někde. Zpoza rohu. Tohle to jsou přesně ty uličky, které mám rád, takový ty zapadlý píčoviny, kam se normální turista bojí strčit nohu. Protože ono to jako zvenku vypadá strašidelně, že jo. No a jsme zpátky v čínský čtvrti. Jupi! No a po krysách zase trošku tý hypermoderny. Nahoře monorail. Dole provoz, všechno čistý, krásný. Mimochodem, Kuala Lumpurem se dá jezdit zadarmo. Mají tady mnoho autobusových linek. Hop-on, hop-off systém. Jsou teda jednosměrný ty linky, ale
ale zadarmo, tak se člověk prostě projede, že jo. A přecházení silnice tady je trošičku ruleta ruská, protože ty auta prostě občas jako na to serou a nestaví. My se potřebujeme dostat tamhle, takže si popřejeme štěstí a zkusíme to. Až se tohle rozjede, tak bych nechtěl být na té silnici teda. Doprava, tady máme příležitost. A už se nemusí opakovat. Tak na závodní trati, motorky vepředu, auta za nima. Jinak tamhle to je televizní věž Kuala Lumpurská. Z ní je prej taky moc hezký výhled na Petronas Towers, nebo Petronas Twin Towers. No a rovnou dokud nic nejde, tak bych to vynervoval tady přes tu cestu. Tady je to vtipný na rozdíl od Evropy v tom, že se rozjídeš vpravo, jestli něco nejede a dostaneš facku zleva, že jo? Protože se jezdí na opačné straně ulice. Takže je dobrý koukat se obou směrně. No jinak tady je přesně vidět ta skladba obyvatel. Tady nahoře je nástup na ten monorail systém. My ale monorailem nepojedem, protože si to město chceme projít. Co jsem teda nepochopil, jo, sledujte toho policajta, tam na té křižovatce. Tohle to jsou ty motorky, co jsme viděli, když jsme přecházeli. Jsme tady stali asi 3 minuty, nebo možná 5 minut. A ta křižovatka normálně funguje. Jo, ta prostě normálně funguje. A ten policajt, ten si jede svoje bomby. Na zelenou zastaví provoz, na červenou ho pustí, protože prostě fakt do systém, ale teďka zastavuje frajery. A teďka bude pouštět další. Jo, a ty, co mají zelenou, poslušně stojí. To je prostě paráda. Prostě tady to žije opravdu organicky, tady jako pravidla jsou spíše doporučením, ale jinak člověk se musí orientovat selským rozumem a tím, co se jako kolem něj děje. Jako, když ti padne zelená, tak vstoupit do křižovatky a ne podívat se na obě strany. Je prostě rozsudek do nemocnice, že jo? Když to dobře dopadne. Mimochodem ta zelená je tam furt, jo. Teď padne červená a bodec pustí hlavní proud. Motorky, jo. Motorky prostě si jezdí jak chtějí. Jo, a už jedou. No, takže názorná ukázka, jak funguje doprava v Kuala Lumpuru. Bomba. Jinak Kuala Lumpur znamená bahenní soutok, nebo bahnitej soutok. A zajímavý je, že tady neberou nikde karty. Všude je jenom hotovost. Takže je dobrý si potahat bankomat za cecíky a pak tady chodit s hotovostí. I jedno šprlíky mají v papíru, takže kovových tady moc není. Ale musím říct, že je to tady docela jako bezpečný. Lidi jsou usměvaví, úctiví, vracej přesně, nesnaží se okrádat. Jo, jako někdy to není úplně, že by tomu člověk důvěřoval. Protože přece jenom od nás a od cikánů je člověk zvyklý na trošku jiný přístup. Tady jako cikáni vypadají všichni, ale chovají se jak bílí. Takže úplně v pohodě. Je teda pravda, že ty pravidla jsou spíš jakoby doporučení, než aby to byly pravidla, no ale jako je to asi dobře, člověk prostě musí používat trochu mozek a nespoléhat na to, že ho systém zachrání, že jo. V životě jako na silnici, no. Nech to vzal možná tady doprava, brácho. Že tudy jsme mimochodem přišli. No a tady zase nějaký čínský chrám pod nějakýma hypermoderníma panelákama. Ráno, když jsme šli, nebo ráno, dopoledne, když jsme šli, tak jsme na silnici neviděli nohu. A teďka je tu prostě narváno. Nevím, čím to je, jestli jako denní dobou, že třeba ty lidi vypadnou z práce,
jakože už na dobro, nebo na oběd, nebo jestli je to tím, že jsme v turistické oblasti. Tohle to určitě je daný tím, že tady je prostě ta stanice té jednokolejky. Ale v podstatě už dvě ulice za ní to bylo úplně prázdný. Jo, jestli prostě potkáš na kilometru dva lidi, tak je to moc. Ono možná asi tady v tom vedru a dusnu se těm lidem nechce chodit, což naprosto chápu, tak některý se prostě lehnou, že jo. Protože jako co by se s tím tělem nosil. No a když je možnost, ta doprava je tu docela levná, stojí to, já nevím, šprlik a kousek, což je 5-8 korun třeba. Jo, nevím, jak je to teda s permanentkama, jestli tady mají nějaký jízdní kupóny, jako máme my u nás. No, ale takhle v podstatě vypadá procházka po Kuala Lumpur. Je fakt, že tam jsou vzadu zase vidět Petronasky, ta televizní věž. Ona takhle, ta televizní věž odsaď působí, že je větší výrazně než ty Petronasky. Možná díky té anténě i bude, ale asi se antény nepočítají, tak prostě na špičku těch Petronas Towers dali nějaký tyče, nebo co to bylo, aby teda došahli na ten rekord, aspoň na pár let. A musím říct, že je to hezký, že se jim to jako povedlo, že ty věže a to náměstí kolem nich působí jako až kýčovitě a hezky. Okolo už je to taková ta jako bída a pozlátko, takže zase tady napravo za tím stromem, teda on to za chvilku vyleze, jo, hezký barák, poměrně teda, i když taky starší, a vedle toho ty starý jednopatrovky. Co je zvláštní, tak je, že se tady mísí architektura, taková ta brutální, komunistická, se starou, jakoby asijskou, a do toho prostě moderní americká, čínská, prostě různý druhy. Všechno je to tady namatlané na sobě. Což je chvilku ozvyk, ale ve finále jako asi proč ne, no, prostě. Mě třeba v Praze sere, když se do staré zástavby jebne jeden moderní barák. To prostě mi jako hlava nebere. Ale tady tím, že žádnou historii nemají a nemají ani žádnou jako sjednocenou architekturu, tak prostě tady, kdo si chce postavit, co si chce postavit, tak si prostě postaví. Vůbec se s tím nesere. Jo, zase prostě starý baráky a hned naproti věžák. A chodníky jsou tu teda tragický, krom toho, když jako nepočítám tyhle ty dlaždičky, na který když zaprší, tak jsou jak kluziště, tak vlastně každý ten chodník je rozbitej na sračky a nerovnej. Jo, tady uprostřed chodníků jsou schopni udělat schod, jenom protože se jim nechce dělat nakloněnou rovinu. A dost často je to vidět třeba u baráků. Tady je chodník a jo, barák a prostě schod. A to není jako malej schod, to je prostě do půlky lejka, že jo. To je trošku nepohodlný, člověk musí koukat pod nohy. Spousta těch chodníků je rozsekaných, že jako tam ani není povrch, jo? Že to je prostě písek, stavební sračky nějaký. Takže člověk si musí dávat bacha, no. Někde jsou jako snížený ty chodníky a někde se na to vyserou, někde to navazuje, jinde ne. Jo, tohle to je ještě jedna z těch jakože lepších čtvrtí, i když jakmile to dořeknu, tak zase na levici vidím barák, který je strašný, že jo, takže teď je otázka, je to lepší čtvrtí, je to horší čtvrtí, jako co je to za čtvrtí? No, a tady člověk může prostě od Gabányho zabočit jako za dva rohy a jít uličkou s krysama, takže člověk prostě jako je to tu pestrý nezvykle, jo? U nás architektura je taková jednolitější, má, že jo, nový město, starý město, periferie, ale chodník rozmrdanej, dlaždičky vytahaný. Tak, jak jsem říkal o těch rozbitých chodníkách, kde místy chybí i povrch, tak tohle to je přesně ten případ. Prostě staveniště, moderná staveniště, odchod na párek. Tamhle se staví jeden barák, tamhle se staví druhý barák. Je fakt, že prostě tady se staví těch výškových budov mraky. Ale na chodníky evidentně
nezbývá rozpočet. Další den, další architektura. Tentokrát podobná té Honolulu. Takže hezká. Naše průvodkyně. Tady je ten vodní příkop, od toho je to tak jako od té vody to zase. Jo. A odtud jsou asi ty nejhezčí pohledy na tu lávku a to by se najde. To je ten Skybridge mezi Petronas Towers a výhled z něj. Jinak ten most je teď, nevím, 145 metrů nad zemí, váží 750 tun. A je to nezávislá věc, která se dala vlastně mezi ty baráky zhora a až teprve, když byla na místě, tak se rozevřely ty spodní nohy, na kterých stojí. Částečně teda. Jinak ta výstavba tady probíhá opravdu masivním tempem. Si vždycky vzpomenu pobaveně na náš Pankrác, jak se tam prostředí můžou poslat, že tam bude jeden, dva vejškový baráky. A teď prostě rostou baráky prostě tři za měsíc. Že? A tak ekonomiku na to má. Je fakt, že jako tady je to uprostřed džungle, nic jiného tady víceméně není. Ještě jsou tu nějaký ty buddhistické jeskyně, pár památek, ale ty mrakodrapy jsou v podstatě asi to nejvíc nejlepší, co tady je. Oprava je to 170 metrů nad zemí. No, tohle to je Skydeck, neboli vyhlídková paluba. Tady je model města. Is a good moment of hope and acceptance of one another as Jewish.
Tady je výborný, že to vypadá, když přistává UFO. Nebo když přistává. To je ta druhá věž samozřejmě. Je to opravdu mrakodrap. Tohle je asi rozšířená realita. Jupi. Mrková šťáva s mlíkem. Tak jsem zvědav. Myslel, že tyhle ty značky jsou jako pro blbý, fakt blbý. Že jako kdo by neviděl, jak se sere na evropském hajzlu, že jo? Nicméně pak jsem pochopil, že jsem přišel na tenhle hajzl. Tady prostě totální potopa. Říkám, prdele, co tady kdo dělá? No a on je tu vidět. Kdy nějaký Evropa prostě neuděl použít. Tady ostří úplně všechno prostě. A vypadalo to, jak když se tady pochcel slon. Naštěstí s tím tady, aby někdy počítají, jsem tady odtokový kanálky. Ale prostě ani vysrat se není jednoduchý. Den 44. Dneska jdem vlakem. A jedem do Batu, jeskyní. Což jsou nějaký buddhistický jeskyně. Vlakový nástup ještě. Překvapilo mě, že tady jsou vždycky v každé soupravě dva vagóny vyhrazené jenom pro ženy. Možná se to bylo takového růžovýho proužku, který je vidět. Lidé byl na tom černou tady, co sedí. Tak jsem právě u Batian Caves, nebo jak se to jmenuje. Je to velký jeskyní komplex a posvátný pro hinduisty. Proto jsou tady taky tyhle ty sochy. Je výborný, že tohleto chrámu se nechodí v botech a ty boty tady zůstávají tak jako různě. Si je tu lidi odkládají. Tohle je výborný, to je jídelna. Samozřejmě v turistickém proudu, že jo. No ale jako v každý správný jídelně se tady nesmí kouřit. Tak tohle je vrchní nákupní náměstí. A to je před 45 metrů vysokou sochou nějakého pantáty. A za ním ty schody do té jeskyně. Tak to mě čeká. Už teď se budu vydechávat, vyklusávat, připravovat, pod kolenama si namazat a jdem na to. Výborný je, jak se tady lidi bojí opic a opice lidí. Když seš nafilmovat opičáky u popelnic, značka ideál. To jsou opičárny, co? Tak proto se tomu v angličtině říká dumpster diving. Se prostě skáče rovnou do těch popelnic. No, zoologická.
které by se člověk bál zavřít popelnici, že v tom nějaký makak nebo co to zůstane. Ty schody jsou trochu ostřejší, než jsem čekal. A kouká po příchozích. Tak, jsem to vynervil až nahoru. Ale za mnou je horní brána. Tohle to už jsou ty jeskyně. Různý chrámy pro různý bůžky. A co mi to ani nikdo neřekl? Že půjdu ještě další schody. No, hnus velebnosti. Tak, pauza na vydechání. A tohle je ta hlavní část jeskyně. Jako chrámky jsou to hezký, ale je tu hrozný bordel a epický smrad, ale jako fakt hrozný puch. Když je člověk na to prostranství, tak je to lepší, ale pchoj. Opičáci, žebráji, kradou, rvou se, no, hnus velebnosti. Zajímavé je, že ty opice jako žerou všechno, ale kokosy nechávají. Smrad je to jak v opičárně. Ostatně, jestli je tolik opičárny, že to opičárna je. Pohled na město. No, ty schody jsou opravdu zabijácký. Ale je to tu jako hezký, přírodně hezký. A ty šrajny, které si tady dělají lidi, takový kýčovitý, levný, sračky. Sračky jsou i na zemi. Smrad, no, nevím, smíšený pocity. Ještě jednou pohled na město a na tu sochu zezadu. To bylo vidět, jak je to opravdu veliký. Yeah, for the animal.
mladý, s nějakou slupkou. Jaký jsi měl? Malý jsem. Studený. Leju. Leju. Co se týče toho monorail systému, který jezdí v Kuala Lumpur, tak mě nepřestává překvapovat. Jakým způsobem je řešeno třeba vůni ve voze? Tak je tu teda dost narváno, protože jdem teďka z toho centrálu koneční stanice a jdem téměř až na druhou konečnou. Když prší, tak pořádně. Tak dneškem se uzavírá naše návštěva Kuala Lumpuru a obecně Malajzie. Zítra letíme do Indonésie. A ještě jsem chtěl říct na závěr poslední věc, která mě hrozně baví na této zemi, a to jsou její peníze. Já tady mám bohužel samý jenom jedničky, protože větší jsem prostě utratil. To se tak občas na vejletě stává. Ty peníze jsou z nějakého polymeru. Jo, prostě to není papír. Má to tady průhledný okýnko. A všechny ty prachy vypadají úplně jak nový. Jo. Prostě žádný zmuchlaniny, prostě žádný píčoviny, rohy úplně krásně přesně zařezávají. A to jako na všech těch bankovkách. Jo. Tady nějaký třeba jako vohlej růžek, ale i tak prostě je přesnej. Jo, není to... nejsou to prostě klasický papíry nebo ty bankovní papíry, tak jak je známe třeba z korun. A myslím si, že tohle to by určitě stálo za zavedení i v České republice. Krom toho, že ty bankovky jsou jako krásně barevní, každá je jiná. I když je pravda, že myslím, desítka a dvacítka jsou velmi barevně podobný, protože tady ta je jako modrá a desítka a dvacítka jsou oranžový a takový, jedna je trošku víc do červená. Tak ty prachy jako umí být barevný. Myslím si, že proti padělání je to taky poměrně jako dobrá věc, protože ten polymer se asi nebude jen tak snadno vyrábět a bude se snadno jakoby identifikovat. No ale hlavně jako je to prostě kulturní, že vezmeš si ty prachy, sklepneš je. Teďka teda nevím, jestli se mi to povede tou jednou rukou. Nepovede, tak jsem použil dvě. Jo, a prostě to krásně zařezává. V té peněžence prostě to hraje těma barvama, víš přesně, kolik máš, jakýho nominálu v podstatě. Jo, a jsou to prostě prachy, který mě baví. Musím říct, že tohleto je na Malajzii jako opravdu, opravdu luxus. Jo, dobře se to počítá. A to zkusím zmačkat. A narovnám to. Tak sice je tam vidět jako zmačkání, ale prostě ten papír není buchvíjak, nebo ten polymer není buchvíjak poškozený. A když to chvilku bude nosit člověk na prdeli, v peněžence, no tak se to zase vyrovná, že jo. Takže teď jsem vyrobil asi nejpoškozenější bankovku v Malajzii, protože jako žádná jiná opravdu takhle poškozená není. Když se podíváš na to světlo, tak prostě to je krásně všechno hladký. Já jsem si nejdřív říkal, hele, ty lidi buď mají úplně novou emisi bankovek, anebo si těch peněz jako musí hrozně vážit. A je teda pravda, že oni si jich jako dost vážejí, protože a když třeba jsem chtěl nechat někde dýško v kovákách, jo, to jsou prostě tohleto, ta jednička, to je 5,50, 5,80, jo, prostě nějaká taková suma. Takže není to nic, kvůli čemu by se jako zabíjelo. A ty drobáky jsou samozřejmě ještě míň, že jo. A já jsem chtěl tam nechat jako drobák dýško a prostě ne, to jako my nechceme, to prostě my tady dýška neberem. A vracejí prostě do halíře přesně, jo. To jsem nezažil a nečekal. Takže na jedné straně asi si jako těch peněz vážej, to je asi pravda. Na druhou stranu, i když si těch peněz nevážíš, tak prostě furt jako vypadají všechny dobře, přestože jako jsou v oběhu hodně, že jo. Ty jedničky obzvlášť, je tady jako mraky. Dají se všechno, jako v turistických centrech, je to třeba do 40, do 50 tady těch šprliků, ale to je jako za luxusní véčů třeba, jo? 42, 47 šprliků, nebo jak se to jmenuje, tady ta měna ringit, jasně, jo? 47 ringitů, ale jinak jsou ty ceny, já nevím, 5 ringitů, 7 ringitů, za jídlo necháš 10 i s pitím, když chceš jako nobl jídlo, třeba nějaký mořský potvory nebo něco, 15, 20 max jako.
Jo, ale to v těch turistických oblastech. Zapadneš o dvě uličky vedle a máš tam prostě jídlo za, já nevím, bůra za 6 ringitů, včetně pití. Že? Ale samozřejmě je to takový to tradiční, hodně rejže, sem tam nějaký maso, hodně zeleniny. Proč ne, jako je to dobrý, fakt jídla jsou tady chutný. Tak jo, takže tím končím Malajzii, no a příští autokazatel bude Indonésie a Bali. Ještě nevím, jestli to bude jeden díl nebo dva díly, ale tak to přinese blízká budoucnost. Takže díky za trpělivost a váš čas a mějte se krásně. Zatím čau.